Ahoj, pojďme si ukázat stavebnice Bambao, které jsou určeny našim menším dětem. V nabídce děkuji.cz naleznete celkem tři kolekce s názvem Young Ones, které jsou určeny dětem od 3 do 5 let. Velikost kostek i velikost figurek je uspůsobena malým dětským ručičkám. Ráda bych vám teď představila kolekci s názvem Fire Young Ones, která obsahuje celkem 7 výrobků. Prvním z nich je hasičská stanice v takovémto praktickém plastovém boxu s otevíracím uzávěrem na klips. Uvnitř najdete 71 kostek a 2 figurky hasičů a dále hasičský vrtulník a hasičský vůz. Dalším výrobkem je tato hasičská stanice ze 44 dílků, opět v praktickém plastovém boxu s víkem. Vaše děti si mohou postavit například hasičskou skluzavku. Součástí balení je opět vrtulník, vůz a například takovýto krásný stromový domek. Další výrobky z této série jsou potom už zabaleny klasicky v krabicích. Hasičská stanice ze 49 dílky a 3 figurkami opět obsahuje hasičský vůz, hasičský vrtulník a také hasičskou skluzavku a celou řadu dalšího příslušenství. Dále tu máme stanici, která je složena ze 42 dílků. Uvnitř najdete opět vozidlo a nebo také tento krásný strom a hasičského pejska. Z těch menších stavebnic, které najdete v naší nabídce, bych mohla například jmenovat hasičské depo, které se skládá z 34 kusů. Uvnitř najdete také 2 hasičské figurky. Svým dětem můžete postavičky hasičů dokoupit také samostatně. V nabídce máme figurku hasiče s 9 kusy příslušenství a nebo figurku hasiče se 4 kusy. Já věřím, že kolekce Fire Young Ones vaše děti zaujme. Všechny výrobky z této kolekce jsou bezpečné a zdravotně nezávadné. Já děkuji za pozornost a u dalšího videa se zase budu těšit. Ahoj!